Čau lidi, tady Jersey. Jenom rychlej update, co se týče dýmek. Omlouvám se, že to teda není se stativem, ještě ho nemám objednaný, ale snad se k tomu dostanu tenhle týden. Takže dneska ještě z ruky. Schválně asi poznáte, co je tady divnýho. Nebudu vás napínat za prvý. Na těch dýmkách mám konečně už gumový chrániče, takže můžu pěkně žvejkat. Dostal jsem je od Milana Juriny, který mi ale poslal ještě dalších pár věcí, protože je to úplný magor. Magor! V dobrým slova smyslu. Podívejte, co mě poslal. Poslal mi, prosím pěkně, tady tu fajfku. Takže mám novou fajfku od Milana. Je to BPKčko. Takovýhle tvar pěkný. Vrtání naprosto v pohodě. Skvěle se drží. Takhle nějak si představuju svoji oblíbenou fajfku. Milane, nevím, co tě to napadlo, ale moc krát ti děkuju. Fakt mi to udělalo moc velkou radost. Víte, vždycky, když mám radost, tak začnu třepat rukou. Ne, vážně. Jsi blázen, takže doufám, že se ti budu moc nějak revanžovat. Aspoň přijeď na kafe, nebo se někde sejdem, dáme si fajku. Tak, každopádně to není všechno. Milan mi teda ještě poslal tady ty gumový chrániče na náustky. Pak tady ty balzový filtříky, který rád používám. K tomu tady ty dvě ťapátka, který jsem doposud znal akorát z místního golfového hřiště, z odpalů. A mimo jiný taky 3 vzorky tabáku. Jednička Dunhill My Mixture 965, ale pečenej. Dvojka Dunhill Nightcap, pečenej. Na ten se těším, Nightcap jsem ještě neměl. A archivní Early Morning Pipe, taky jsem zvědavý. No a aby toho nebylo málo, tak mi ještě poslal list na tabák. Takže 40 roura a dřevěný špalíky. Takže mě stačí si dojít teďka akorát pro ten svěrák, objednat tabák a můžu si jít blendovat. Takže díky moc, Jersey out.